Na vzorek budeme potřebovat počet ok dělitelných 10 plus 5 na symetrii a 2 na krajová oka. Na 3 opakování vzorku jsem nabrala 30 plus 5 plus 2, to je 37 oček. Mám nabráno 37 oček a teď upletu pár řad, dejme tomu 4 lícovým žerzejem. To je lícová řada hladce a rubová řada obratce. Upletla jsem pár řad lícovým žerzejem a začínám první řadu. Krajové oko sejmu a všechna oka pletu obratce. Až do konce první řady všechna oka obratce. Pleteme druhou řadu. První oko sejmu. Přízi si dám před práci. A 5 oček sejmu na pravou jehlici. 1, 2, 3, 4, 5. Následujících 5 ok upletu hladce. 1, 2, 3, 4, 5. Tak, přijízi znovu před práci. A zase 5 oček sejmu na pravou jehlici. 1, 2, 3, 4, 5. Dalších 5 ok upletu hladce. 1, 2, 3, 4. A znovu opakuju, přijízi před práci a 5 oček sejmu na pravou jehlici. 1, 2, 3, 4, 5. Pět hladce. 1, 2, 3, 4, 5. Zbývá 5 plus krajové oko. Přijízi před práci a sejmu na pravou jehlici. 3, 4, 5. Krajové oko upletu obratce. Z rubové strany budeme plést obratce. Krajové oko sejmu. A aby se nám očka nekřížily, pleteme obratce za zadní nitku. 1, 2, 3, 4, 5.
Dalších 5 pleteme za přední. 1, 2, 3, 4, 5. Pět zase za zadní. 1, 2, 3, 4, 5. A 5 za přední. 1, 2, 3, 4, 5. Vždycky z té strany, co mám tady protáhlou nitku a sejmu té oka, pletu obratce za zadní nit, aby se mi očko nekřížilo. Aby byly očka pěkně rovné. A znovu opakuju. Sejmu, přijízi před práci a 5 oček sejmu na pravou jehlici. Pět oček hladce. Pět sejmů, 5 hladce. Pět sejmů. 5 hladce. Pět sejmů. A krajové obratce. Rubovou stranu zase opakuju stejně. Krajové oko sejmu. 5 obratce za zadní nitku a 5 obratce za přední nitku. A tak pletu až do konce řady.
Stejným způsobem zopakujeme ještě dvakrát, to znamená, že třetí, pátou a sedmou řadu pleteme jako první a rubovou stranu pleteme vždy obratce. Mám čtyři opakování a poslední řadu pletu takovým způsobem. První oko sejmu. Dvě oka upletu hladce. Podeberu všechny čtyři protažené nitě. Hladce. Neupletu, ale protáhnu spodem. A spustím. Už se nám dělá taková mašlička. Další dvě upletu hladce. Teď pět, jedna, dvě, tři, čtyři, pět hladce. Zase jsme tady nad vytaženou přízí, takže znovu dvě oka hladce, jedno, druhé. Podeberu všechny čtyři protažené nitě. Protáhnu hladce a protáhnu pod všemi čtyřmi vytaženými oky. Dvě hladce. Pět hladce. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět. Dvě hladce. Jedna, dvě. Podvlaču jehlici pod čtyři vytažená oka. Vytáhnu a protáhnu spodem. Pustím. Dvě hladce. Pět hladce, jedna, dvě, tři, čtyři, pět a znovu jedna, dvě, podvleču jehlici, vypíchnu, pletu hladce, protáhnu a dvě oka hladce. Krajové oko pletu obratce. A tenhle vzoreček pořád opakujeme. Teď se bude střídat. Mašličky, které jsou tady, tak budou teď tady. Začínáme opakovat první řadu. A ta je obratce. Krajové oko sejmu a do konce řady pletu obratce.
do konce řady obrace. Teď budeme vzoreček střídat. První řadu jsme opletli obratce a druhou řadu budeme plést následovně. Krajové oko sejmu, pět ok upletu hladce, 1, 2, 3, 4, 5. Přízi nechám před práci. A pět oček sejmu na pravou jehlici. 1, 2, 3, 4, 5. Je to stejné, jenom je to na střídačku. Zase pět oček hladce. A pět sejmů. A takhle pletu až do konce řady. Krajové obratce. Na rubové straně pleteme obratce. Pět oček obratce za přední nitku. Pět oček obratce za zadní nitku, vždycky tam, kde máme vytaženou přízi. A znovu opakujeme. Pět oček hladce, pět oček sejmeme, pět oček hladce, pět oček sejmeme. Až do konce řady.
Zopakujeme ještě dvakrát. 4 opakování máme upletené. Tak pleteme poslední řadu opakování. Sejmu 5 hladce. Dvě hladce. Provlaču jehlici 4 upletu hladce, očko nestahuju, ale protáhnu pod přízemí. Sejmu. Dvě hladce. Pět hladce. Dvě hladce. Jedna. Dvě. Jehlici protáhnu pod vytaženou přízí. Upletu hladce. Protáhnu spodem, pustím. Dvě hladce. Pět hladce. Dvě. Tři. Čtyři. Pět. Dvě hladce. Jehlici protáhnu pod vytaženými oky. Pletu hladce. Protáhnu spodem. A pustím. Dvě hladce a pět hladce. Krajové oko obrace. Tak a to je všechno. Takhle opakujeme vzoreček z lícové strany a z rubové je jenom obrace.